Děkuji za slovo. Vážený pane ministře, musím bohužel konstatovat, že jedním z vašich prvních úkonů byl zmatek, který jste vnesl do podmínek pro amatérský a rekreační sport, což mimo jiné dopadá i na děti a mládež. Se znepokojením sledují zprávy, jak trpí nedostatkem pohybu. Řada odborníků upozorňuje, že jedním z akutních následků může být obezita. Snad víte, jaké negativní dopady to na ně a na jejich celkový zdravotní stav může mít do budoucna. Řešení se přitom nabízí. Děti jsou ve školách testovány, tak proč je ve větší míře nepustit i na sportoviště? Nepotřebujeme vést pořád dokola diskuze, jestli jich má být 10, 20 a nebo 6x2. Vše se dá přeci vyřešit i rozuměji, dodržováním běžných i zpřísněných hygienických opatření. Jinak nám děti zakrní. Ztratíme možnost vypěstovat si nové vrcholové sportovce. Uděláme z celé další generace generaci ztracenou. A chci věřit, že toto nikdo z nás nechce. Ptám se tedy, kdy dáte alespoň trošku jasnější slovo, jak to bude s restrikcemi a možností volného pohybu lidí, včetně sportování. Je tu více než 10 milionů tazatelů, kteří si zaslouží odpověď, a mezi nimi i děti a mládež. O něž by nám mělo jít v první řadě.